Dobrý večer, vážení přátelé, dnešním hostem je pan bývalý poslanec Slovenské národní rady, pan Petr Marček, ale nějak se nám nemůži, nemůžeme spolu spojit. Takže já to zkouším stále už pět minut a je to. Jak slyšíte, tak je to, tak je to stále vypnuté. Tak já mu půjdu zavolat ještě jednou telefonem. Tak víte, prosím, já už jsem mu volal. Takže zkusím zavolat, protože není stále připojen. Tak teď to vyzvání i telefon. Takže. Pane Marčeku, nejste stále připojen. Já větě, že já mám nový telefon a robím mi to pro nový kód na, na Skype, nové zapojení. Dobře, tak já vydržíme chvilku. Zapojím. Dobře, tak jak slyšíte, vážení posluchači, pan Marček má nějaké problémy, tak vydržte ještě chvilku a já doufám, že se, že se spojíme, abychom pořád mohli províst, protože má pan Marček informace, jak říkáš, byl ve veliké zemi, vrátil se z velké země. Takže nejdřív bych se chtěl zeptat, co se děje všechno na Slovensku, protože tam je to obdobné, tam se obdobně snaží tu opozici kriminalizovat, jako tady u nás, protože nám už se blíží to jednání, toho to, toho druhé stání soudní, tady bude to příští týden v pátek, to zná odzvíčka za týden, takže potom bych vám v pondělí potom informoval, jak to probíhalo, a věřím, že vy, kteří jste nás tam přišli podpořit a nedostali se se prvé do sálu, takže se vám to podaří, protože teďko to je dané do druhého patra 201 číslo jednacího sálu kde by mělo být asi přes 200 míst k sezení, takže tam se vás vejde víc. Přijďte nás podpořit, protože je to velmi důležité, aby viděli ti páni, že nás, že nejsme sami, že nás je víc. Tak znova opakuju, tentokrát tam bude od 9 hodin Vyslíchaná Soně Zikmundová, protože je předsedkyně spolku Svobodné rádio a ten je také obžalovaný, nevím za co, a od půl desátý bude se projednávat už s námi, se všemi, se čtyřmi, tedy jak se Soně Zikmundovou, co by předsedkyní spolku, tak se mnou, co by moderátorem toho pořadu o Katyni, No a bude tam i účastníci toho, toho setkání tedy pan Josef Skála a Juraj Šifrín teda vlastní jméno Václavík takže a za prvé a za druhé jsme požádali všichni tři obhájci požádali protože spolek Svobodné rádio i mě zastupuje jeden právník pan doktor Jíngl, Jígl, Jilk Jilk a e, takže všichni právníci vznesli požadavek, aby se tam přehrál celý pořad a na tom pořadu, aby oni uznačili místa, kde jsme popírali genocidium nebo na druhé straně podporovali genocidium a hlavně, kde jsme popírali válečné zločiny. Protože já si nepamatuju, že bychom tam popřeli jeden jediný válečný zločin. Tak já zkusím pana Marčeka znova zavolat, pořád mi to tady svítí, že je nepřipojen, asi mu to nejde připojit. No, nejde mu to připojit. Takže nevím, jestli se mu to vůbec podaří. A jestli se mu to, protože říká, jak jste slyšeli, možná já jsem přiložil telefon nahlatým hlasitým odposlechem k mikrofonu, možná jste to slyšeli, že on to pořád dělá po Skypeu přes telefon a vánový telefon a nějak se mu to nedá, nedaří, nedaří se připojit. No, to je vždycky problém s těmi chytrými telefony, protože já to znám ze své vlastní zkušenosti. Já jenom doufám, že se mu to podaří a že nebudeme muset tento pořad zrušit, to bych byl velice nerád. No ale každopádně bychom uh, si tady povídali uh, spolu, aby, abyste nepřišli o pořad svobodného rádia. Tak je, ještě než se pan Marček ozve, tak já jsem se bavil s jedním známým, který má co dočinění co dočinění s těmi bezpečnostními složkami a vážení, víte, co mi řekl? Velice zajímavou věc na Většině alternativních médií a vůbec i skupin, stejně tak i partají takových těch menších stran, tak ve vě většině v nich jsou v podstatě infiltrováni pracovníci tajných služeb, kteří mají za úkol tam působit tak, aby se ta, aby se ta média diskreditovala. To je jedna věc. A jak se to projevuje? Projevuje se to tím, že oni ta média velmi sofistikovaně a velmi chytře, a nejenom média, ale i jednotlivce, tak oni je vedou k tomu, aby se místo aby se místo záležitostí veřejných, věcí veřejných, to znamená politikou a kritikou této vlády, mimochodem, nedávno bylo odsouhlaseno, že každá žena, která vychovala dítě, tak dostane 500 korun přídavek jako výchovné. Tak teďka už ta, ta vláda uvažuje nejenom, že okradne důchodce o více než 1000 korun, tou novelou, kterou se budou bránit zuby nechty v SPD, a bude pravděpodobně jediné, protože ano, už vůbec není opozice, tak chtějí snížit i to, co teď nedávno se odsouhlasilo a vešlo v platnost. To znamená, že se do, k, důchodům, k důchodům žen, které vychovali dítě do dospělosti, tak se jim za každé dítě dává k důchodu 500 korun. Takže jedno dítě 500 korun k důchodu, druhé dítě 1000 korun, třetí dítě 1500. Jestli to takhle postupuje i dál, třeba u těch našich spoluobčanů, kteří mají těch, těch dětí třeba 10 nebo 8, 7, to nevím. Ale každopádně vím o tom, že žena, která měla tři děti doživší se dospělosti tak a přispívající tím pádem do státního rozpočtu svými daněmi, tak dostala těch 500 korun na dítě a to mají teďka tato vláda zase snižovat. Je to paradox. Nedávno to začalo platit, přišel, přišli ženám ty výpisy, že jim se to zvedá, bylo to v té, v té povinné valorizaci, a teďka se jim to zase budou snažit snižovat. Já jsem se ptal, Radka Kotena a dalších poslanců, jak ta pětikolka opravdu, jak ta pětikolka tu novelu toho zákona o těch, o těch, o těch důchodech, o té valorizaci důchodů. Tak jak to odůvodňovala? Navíc to chtějí prosadit tak rychle, že kvůli tomu si odhlasovali stav legislativní nouze. A teďka vám řeknu jednu věc. Toto se snažil udělat už tehdejší, někdejší premiér Petr Nečas, kdy se snažil protlačit přes ústavní, přes legislativní normu, co znamená legislativní nouzy, nějaký zákon taky finanční a tehdy mu to ústavní soud, ten zákon se přijal tehdejší sněmovou koalicí za nečase, ale po stížnostech některých tehdy opozičních strán a poslanců nebo senátorů dokonce, tak ústavní soud jako nezákonný to zrušil. Tam se totiž vůbec nejedná v těchto případech o tom, o co se v té novele nebo v novém zákoně jedná, ale tam se zkoumá, zdali ten zákon opravdu naplňuje ústavní legislativní právo pro vyhlášení stavu legislativní nouze. A to tyhle ty ekonomické zákony, kterým chtěli jak nečas, tak tahle ta fialová pětikulka okrást lidi, tak to se v podstatě na ty důvody legislativní nouze nevztahuje. Tam je jenom ohrožení bezpečnostní státu, velká přírodní katastrofa a, při, a následné přijat nutnost přijetí zákona nového, protože všechno tady musí být zákonem, napadení cizím státem, to znamená válečný stav, který tady vyhlášen zatím není, a další podobné důvody. A tehdy ústavní soud u Petra Nečase tento zákon zrušil, takže nezačal platit a to opatření protilidové, které už ten chtěli udělat, neplatilo. A samozřejmě teď podali už SPD ústavnímu soudu stížnost na neústavnost a nezákonnost vyhlášení stavu legislativní nouze. Znovu opakují, nejedná se o předmět té novely, jedná se o O technikálie, o stav legislativní nouze. Totiž v tom stavu legislativní nouze ten zákon se přijme při prvním čtení. V podstatě se eliminuje, eliminuje opozice. Oni můžou omezit jejich vystupování, krátit je na ústavních právech a proto to chtějí takhle, takhle rychle hnát přes tu legislativní nouzi. A oni to představte si, na, že se na to ptali. Tomi Okamura znesl interpelaci na, na nějakého ministra, který to před, před, přednášel, myslím, že Stanura, ale nejsem si tím jistý, no vláda. Na důvody legislativní nouze. A představte si, že bylo odpovězeno, že se jedná o nebezpečné ohrožení státního rozpočtu tak tím, že by se dodrželi zákony přijaté před řadou let, před řadou let se přijal zákon, že se po půl roce bude zvyšovat důchody, a to všechny důchodové dávky, o kterých jsme už tady hovořili, že se budou zvedat o inflaci. Já jsem o tom tady už hovořil, inflace, oficiální inflace, je tady 17,5 což dělalo asi 1760 korun v průměru na jednoho důchodce. A zase jsme tady u svinstva. Zatímco SPD se snaží už třetí volební období, už je úsvit, už potom jako, jako SPD se opakovaně snaží prosadit zákon, který, nebo novelu tohoto zákona o valorizacích, který by byl důležitější pro lidi. Protože ten zákon v současné podobě zvedá o procenta. To znamená, že ti, kdo mají nejvyšší důchody, tak ti mají také nejvyšší valorizaci, nejvyšší peníze, a ti, kteří mají nižší důchody a nízké důchody, tak ty potom sbírají, dostávají jenom ocintky. SPD tvrdí jedna v jednu věc. V důchodu, když jsou lidi staří, nemůžou pracovat, jsou v důchodu, tak mají ten vyšší důchod tou zásluhovou složkou. To znamená, tam se počítá výše té výplaty. A to už je Benevolence, ne benevolence, ale benefit pro ty, kteří do toho rozpočtu dřív dávali díky vyšším platům více peněz. Ale valorizace by se měla týkat o částku. A to prosazuje SPD. O částku. Ne o třeba 2%, 1% já nevím kolik těch procent, ale o částku. To znamená, že by důchodci dostali jak ti, co mají vysoké důchody, mezi něž třeba patří pan prezident, který bude za nedlouho inaugurován, Petr Pavel, který bere důchod. Jsem zvědavý, jestli stejně jako Andrej Babiš, který celou dobu, co je v politice, dostává ty náhrady za politiku, protože to není plat, to jsou náhrady, tak on je dává na dobročinné účely. To se tady neví a neříká, nepíše. Protože říká, že má peněz dost vlastních, že nepotřebuje tyto peníze a proto je dává všechny ty peníze na dobročinné účely. To prohlásil několikrát, ale tady se to záměrně zamlčuje. A to nejsem příznivec Andrej Babiče. Babiše, už nemůžu říct, že nejsem jeho volič, protože jsem ho volil jako prezidentské volbě, jako menší zlo. A e, takže e, ty, na, ty na tom tletí lidi, budou mnohem a mnohem líp. A já jsem zjev. E, prezident Miloš Zeman celých deset let dával třetinu svého platu a několikrát to, o, to, to, to deklaroval. Tak dával třetinu svého platu na umoření státního dluhu. Budu zvědavý, jestli k tomuto sáhne pan Petr Pavel. To uvidíme, jestli se to vůbec někde objeví, nebo jestli se o tom nebude mluvit. No a oni, ti vládní poslanci, ať už to byla sobotková vláda, ať už to byla Babišova vláda, ať už to je Vialova vláda, všechny tři vlády a koaliční poslanci byli proti tomu, aby se zvedaly důchody o částku a nikoli o procenta. Tak volá mi pan Marček, já ho vemu. Ano, pane Marčeku. Pane kapal, já to už neštartujem, lebo já mám nový telefon, všechno se mi to poměnilo. A se to byste musel zavolat na jiný číslo ale nemohla by být v diskuze, pane Marčeku. Zkuste to ještě, já tady mám, zatím tady povídám něco, takže to zkuste ještě. Dobře. Děkuji. Tak já se tedy vrátím, že po tom telefonu by v podstatě byl ten pořád, by byl ten pořad naprosto dehonestován tak než aby to bylo po telefonu, no tak to bych radši udělal tady pořád něco podobného jako na dopisy posluchačů s vaší účastí, že bychom si tady mohli po telefonu povídat a s panem Marčekem bychom to nechali na příští týden, než do pořádku ten telefon, to by se taky dalo také vyřešit. Já teda budu pokračovat to, co jsem říkal, takže všechny tyto koaliční vlády byly proti tomu, aby se zvedaly důchody o částku a nikoli o procenta. Když si to přeložíme do lidské řeči normálních lidí, tak tímto opatřením a tímto zákonem, který je platný už dlouho, tak vždycky jsou zvýhodnění ti, kteří byli v minulosti na významných funkcích a takzvaně u lizu. A ti, kteří pracovali mnohdy za směšné mzdy, tak jsou znova a znova opakovaně okrádáni, protože dostávají těch peněz málo. Všichni si pamatujeme pana Kalouska a jeho antisociální ekonomický program, který v době nejvyšší konjunktury v Evropě kdy opravdu nebyla žádná recese, bylo to, bylo to po, po té recesi, po té krizi 20, 2008-2009, tak se to rozjelo a pan Kalousek nám přidal 40 korun. Já se vůbec nedivím, že většina důchodců volila v parlamentních volbách pana Babiše a ano, protože Andrej Babiš za Není pravda, že přidal ty, ty peníze, tam jsem někde četl o nějakého příznice, že přidal důchodcům pět tisíc. To je nesmysl. Tam, to je právě proto, že to byla ta valorizace díky těm procentům. Tak ano, u vysokých důchodů to mohlo dělat až pět tisíc, ale u těch nižších důchodů nám zvedl to, to prapovinou valorizaci. To není jeho zásluha, to je ze zákona, ale hlavně on tam přidal ze všech, ze všech premiérů nejvíce peněz těm důchodcům. Nad rámec té povinné valorizace. To znamená, že se vůbec nedivím, že ho důchodci volili, protože nikdo jiný jim tolik peněz nepřidal. No a teď oni, tu, ta valita, ten zákon je platný a oni ho museli novelizovat tak, aby mohli ty důchodce okrát o víc tisíc korun měsíčně, to znamená, že těm důchodcům by za rok ukradli 12 tisíc. A to už jsou celá pěkný peníze. Pro mnoha těch důchodců by to bylo eh, těch 1760 eh, korun, tak by bylo velmi, velmi eh, pomáhající při dnešní drahotě. A znovu opakuji, podle statistického úřadu je inflace 17,5%, podle cen ve spotřebním koší, neplé prosím s nákupním košem, ale podle toho, jak, jak se zdražují potraviny, jak se zdražují všechny ostatní věci, tam se do toho počítá cena elektřiny, plynu, pohonných mod, základních potravin, stavebních materiálů, zemědělských potřeb, hnojiv, osiva, všechno možné. Zkrátka všechny ceny, které lidi musí nakupovat, tak když to srovnáme ty ceny, tak ta inflace v podstatě dneska už, jak to říkal pan Vladimír Štěpán, kterého budu zítra oslovovat znova na příští týden, abychom se domluvili pořád. tak se pohybuje mezi 25 a 30 procenty. Ale to je ta skutečná, nikoliv statistická inflace a ani tu statistickou, mnohem nižší inflaci nechtějí podle zákona vyplatit. Chtějí udělat tu novelu v rámci šetření. A teď si řekněme jenom, já jsem se nedávno dočetl, že Česká republika pošle Ukrajině dalších asi 70 nebo kolik tanků, nebo 4, já nevím, nějaký tanky zase a nějaký, nějaký houfnice a nějaký náboje se tady budou vyrábět. To všechno platíme my. Nikdy Nedostaneme z Ukrajiny, to není půjčka, to je dar. Na to peníze jsou. Na druhou stranu, stále, na rozdíl třeba od Poláků, se ukrajinským takzvaným válečným úprchlíkům vyplácejí ty vysoké dávky pro nic za nic, aniž by nikdy v životě dali do našeho rozpočtu korunu. A já jsem viděl video, které údajně natočila Ukrajinka, která na nás hrozlivý, hrozlivým způsobem nadávala, že jsme tady, že, no, že, tady máme všechno špatně a nadávala na zdravotnictví, přičemž víme o tom, že na Ukrajině zdravotnictví v podstatě nefunguje. Tam nechodí lidi k doktorovi, ale lidi chodí, lidi chodí do lékárny a ty, lidi lékárníci jim řeknou na, tu, na ten neduch, co jim můžou napsat a co nemůžou, nebo co, co je vhodné a co není vhodné. Tak přesto všechno jim dáváme ty dávky, pro které si sem pořádají zájezdy. Přijedou celé rodiny a dokonce existují mafiánské skupiny ukrajinské, které to organizují autobusy. Přijedou, zaregistrují se jako váleční uprchlíci, dostanou peníze, odjedou zpátky do Kijeva a když je ta rodina pěti, šesti člena, tak si docela přijdou na pěkný peníze a protože jsou tady jednou registrovaní, no tak zase za ten měsíc přijdou znova. To o tom se hovořilo, že už o tom vláda ví a přesto těm Ukrajincům ty peníze pořád cpe. Slyšel jsem, že už my jsme tam měli dostat, měli dát jako stát na tyhle ty 15 miliard korun. Na to peníze jsou. Na pomoc Ukrajině si vzala naše vláda úvěr u Evropské unie 10 miliard eur a s 15% úrokem, to znamená pěkně velkým úrokem, a je to na pomoc Ukrajině. Takže my budeme z našich daní platit dalších 10 miliard korun půjčky a já nevím, kolik miliard budou tvořit ty úroky, ale myslím si, že je to na delší dobu, takže to bude třeba dvojnásobek. Ale na důchodce není. Takže znova opakují. 11. března ve 14 hodin na Václavském náměstí pořádá pan eh, doktor Jindřich Reichl manifestaci proti chudobě za mír a za slušný život v podstatě. A u mě v pořadu několikrát zdůraznili, že to není politická, ale občanská demonstrace já jsem přesvědčen o tom, že je potřeba, aby se tam zase sešlo hodně lidí, ať tahle ta vláda vidí, že má menšinu a většina těch lidí v České republice s nimi nesouhlasí. Já vím, že to je pláš nad rozlitým mlékem, protože jsme třikrát jako voliči Český národ totálně propadli u voleb opakuju to tady několikrát, ale musí se to opakovat kolem dokola, protože to je pravda. Tak a co se týče této, svrátím k té legislativní nouzi, tehdy za Petra se už tam byl předsedou ústavního soudu pan Rychecký. Tehdy ještě byl v podstatě kamarád s Milošem Zemanem. A takže ústavní soud v celku logicky ten návrh na legislativní nouzi v proti novele zákonu znečasově zamítl a ten zákon ne, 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 ne začal platit, to znamená, že nebyl uveden v život. A jakmile jednou eh, zamítne něco ústavní soud, tak už proti tomu není odvolání. Ale ona existuje technikálie, jak to udělat. Velice jednoduše se to dá udělat změní se nějaký slova, změní se název té novely, je to už jiný zákon a znova to můžou zkusit. Takhle se to dělá běžně. Máme tady velký vzor v Evropské unii, která si vymyslela Evropskou ústavu. Samozřejmě tu Evropskou ústavu tehdy dva státy v referendu neuznali. Bylo to Nizozemsko a Irsko, takže oběma dvěma státům. A bylo to podle legislativy Evropské unie to bylo naprosto jednoznačné. Evropská ústava neexistovala. Tak jak se to udělalo? No, tak se vytvořila bez na stejné bázi, ovšem asi pětinásobně objemnější Lisabonská smlouva která ovšem její svalování už nepodléhalo referendum zúčastněných států. Takže to odsouhlasovali parlamenty. Většina parlamentů Evropské unie je pro unijních, jak to vidíme, a museli to podepsat prezidenti. Lisabonskou úmluvu nebo smlouvu odmítal, nejdéle odmítal prezident Václav Klaus který zpočátku říkal, že to nepodepíše a kdyby to nepodepsal prezident, tak by to nemohlo platit. To znamená, že bychom nepodpořili Evropskou Lisabonskou smlouvu, protože ta Lisabonská smlouva, tehdy říkal Václav Klaus, že nás v podstatě zotročuje a měl pravdu. No tak se už vytvořila, už se zvitvo, začala tvořit na poput tehdejší vlády Lékařské koncílium, které mělo za úkol zbavit prezidenta Václava Klauze své právnosti, pravděpodobně ho zavřít do bohnic jako nesvéprávného, tím pádem by převzal roli prezidenta předseda Senátu, druhý nejvyšší státní úředník protože je to první komora, a vypsali by se nové volby na prezidenta republiky. Tehdy to ještě byly volby parlamentní, tedy s sněmovnou a senátem. No a před tímto, no a co, co by znamenalo, kdyby neustoupil, tak věřte tomu a vzpomeňte si na oskarový film Miloše Formana Přelet let kukaččím hnízdem kdy se opravdu v těchto zařízeních, když se chce, tak se z člověka udělá cvok. Třeba lobotomii. A před touto hrozbou celkem logicky, a to nejsem příznivec Václava Klauze jako ekonoma, protože ta privatizace bylo rozkradení, jeho privatizace bylo rozkradení českého bohatství a, a v podstatě rozprodání zapakatel zemi, tak v tom tomu dávám za pravdu, že kdo by se nechal ze sebe udělat nesvéprávného blázna, do životně zavřeného někde v blázinci s lobotomii nebo s jinými drogami v těle, tak to nakonec podepsal jako poslední prezident Evropské unie, států Evropské unie, poslední, úplně poslední byl. No a takže se vrátím k tomu Rycheckému. Já se totiž velmi obávám, po tom, co provedl Rychecký, popřel sám sebe v roce 21, když změnil volební zákon, který sám vypracoval, on ho sám vypracoval, vážení přátelé, a on ho změnil, sám sebe popřel, že to bylo neústavní a povodil oni předvolební koalice. No, samozřejmě. Byl to velice chytrý tah, který pětikolku dostal, dostal k moci. Protože to bylo takhle určené. A český volič, ale i zásluhou politických stran, opozičních politických stran, včetně ano, protože i ano nereagovalo tak, jak by reagovat mělo, tak si nechali naběhnout na vidle a umožnili se vlády ujmout pětikolku, která tam byla dosazená právě tímto způsobem za jedním jediným účelem a to je naprosté zničení České republiky. Já jsem se tady s Radkem Kotenem minulý týden bavil, nebo tento týden vlastně, tento týden o tom, jestli zná jeden jediný zákon, který by byl ve prospěch českých obyvatel, protože já jsem se to snažil před pořadem zjistit a nezjistil jsem ani jeden. A to už tady je od, od září tato vláda. Ona byla teda v podstatě funkční až později, to je jedno, ale zvolena byla v září 21. Neudělali jeden jediný. Jediné opatření, které by zlepšilo život lidem. Vždycky to jde proti lidem. A tak mám velké obavy, že jestliže Pavel Rychecký popřel sám sebe při ústavním zákonu o volbách, že mu vůbec nebude bránit nic tomu, aby popřel sám sebe i po druhé a řekl, že stav legislativní nouze je oprávněný, protože by byl narušen státní rozpočet. A já vám teďka řeknu, co jsem se dozvěděl dneska a teďka, že to zvýšení platů vládě politikům bude stát státní rozpočet 130 miliard ročně. Já jsem si říkal Vláda má 17 členů, poslanců je 200, po senátorů je 81. Já jsem si potom ale uvědomil jednu věc. Tento zákon se netýká explicitně vlády a nejvyšších pater politiky. Tento zákon se týká všech volených zástupců lidu. To znamená všech zastupitelů, ve všech obcích a městech, včetně jejich starostů, pokud vzešli ze zastupitelstva, a to musí vzejít ze zastupitelstva, to není jako u ministerů, že může být ministrem někdo, kdo neprošel volbami, vys Vladimír Dlouhý, tehdy ve volbách neúspěl za Oda, ale ministrem byl a zničil tady Kladenský, a to byl jeho úkol, zničil třeba Kladenskou Poldovku, tak všem těmto lidem, se ty peníze, ty odměny za to zvolení do té funkce zvednou. Starostům, místostarostům a zastupitelům. Samozřejmě každý zastupitel podle zákona 368 o obcích tak má nárok na peníze za, za účinnost nebo za činnost v komisích a výborech. To znamená, že ten většina těch zastupitelů, stejně jako poslanců, Pracuje ve dvou výborech, které jsou ze zákona. A to je výbor kontrolní a výbor finanční. Tyto dva výbory musí mít každá obec ze zákona. A za to ti lidé, kteří tam pracují v těch, těch, v těch výborech, berou peníze. Je to alikvotní část těch peněz, které, které manší částka samozřejmě než u poslanců, ale berou. A je tam výjimka, že v těch výborech, to je ze zákona, musí být předseda těch výborů, tedy finančního i kontrolního, musí být zároveň zastupitelem. Ale není tam striktně stanoveno, že v těchto výborech Nemohou za stejnou odměnu pracovat i lidé mimo zastupitelstvo. Těm se ale ty peníze taky zvedly. No a pak jsou tady ještě komise těch, těch starostů nebo rad města nebo rady vesnice. Pokud tam radu má, pokud je to malá vesnice, tak zastupitelstvo má funkci jako rada, když má třeba sedm sedm zastupitelů jenom, to je podle velikosti obce, tak těm předsedům těch komisí se to zvedá taky a všem členům těch komisí se ty peníze zvedají taky. A to vím pozitivně, protože já jsem řadu let tam pracoval a pracoval jsem jak ve výborech, nebo v jednom výboru, já jsem byl opakovaně v výboru, v kontrolním výboru, ale pracoval jsem i v několika komisí, takže já jsem pracoval třeba v dopravní komisi, pracoval jsem jako novinář, jsem pracoval v, v komisi PR, to znamená té, té, té spravodajské nebo novinářské, a za každé to členství jsem dostával peníze, které mi ze zákona náležely. A tehdy se zvedala, když jsem já tam byl, jsem říkal nakonec, já jsem skončil skončil v roce 2018. A od té doby jsem tam nebyl, už to v zastupitelstvu za ty léta už mi to stačilo a taky přibyl věk. A tam se stalo přesně to, co se stalo teďka. Zvedli si ústavní soudci, politici, veškerý souci, nejenom ústavní, veškerý soudci si vzvedli peníze a je to paradox, že o vlastních penězích rozhodují lidé, kteří si rozhodují o vlastních penězích. Takže poslanci a vláda Sasasi navrhuje peníze sama sobě. Jo, takže tady, a když navrhovalo SPD, aby se, aby se je, zamrazili do konce volebního období zvyšování peněz, tak mu to ta pětikolka neodsouhlasila. A Teď jsem zvědav, jak se zachová Rychecký. Obávám se, že protože se jedná proti lidem, proti důchodcům a proti matkám, které vychovaly děti, takže na ten zákon, zákon, na tu legislativní nouzi kývne. A další věc. Když tenkrát interpeloval Tomio Okamura eh, před premiéra Fialu, proč si zvedali platy? Tak bylo odpovězeno paní Pekari Adamovou. No, protože to je takový zákon. My musíme přece dodržovat zákony. Tak jsme dodrželi ten zákon a ty platy se zvedly. Ale najednou stejný zákon. O povinné valorizaci paní Pekari dodržovat nemusí. Najednou když se jedná o peníze lidem, tak se zákony nedodržují, ústava se nedodržuje. Tady aspoň vidíte, k čemu spěje tato pěti koalice. Co jsme si tady v 21. roce v těch volbách působili, pustili do vlády a co jsme tady si proti sobě způsobili. Sami jsme si to způsobili. Tady se má ušetřit tou valorizací nějakých 13 miliard korun. Nárůst všech těch platů tím zákonem, jak říkala pekary, přijde státní rozpočet o 130 milionů korun. Kdyby to byli správní hospodáři, tak by těm, kteří jsou bezbraní, staří, nemocní, mnozí z nich, ty starodůchodci, práce, neschopní, tak těm to měli nechat, kdyby se schovali jako správní hospodáří, protože to byla malá částka, menší částka a sami by si změnili zákon a zamrazili si platy. A ušetřili by do státního rozpočtu 130 milionů, miliard korun, 130 miliard korun. A tady vidíme, jak tato vláda je protilidová. Tak vydržte chvíli, vážení přátelé, já zavolám panu Marčekovi s tím, že si domluvíme příští týden další ser, další termín na pořadu, až si dá dohromady mobil a domluvíme, já jsem potom zavolám, jenom tady mu to řeknu dneska, protože už je tři na osm, tak to nemá smysl už. A my si budeme pokračovat v tomto povídání a vy můžete na toto téma, co jsem... Pane Marčeku, protože už je hodně hodin, tak se domluvíme na příští týden, až vám půjde ten telefon, ano? Dobre, dobré, lebo robím, si stále, jak... Já vím, no, helejte, já vám zavolám pondělí, nebo o víkendu vám zavolám a domluvíme se, jestli už ten telefon bude fungovat, vyzkoušeli bychom si to a uděláme ten pořad příští týden na termínu se dohodnu, ano? No právě, no, A když je nový telefon, tak to je vždycky práce. Bude to lepší, když uděláme to příští týden. Jo? Dobré, já se ještě raz tam ale myslel jsem, že mi bude fungovat ten stálý Skype, ale Skype mi vyhodilo. To heslo mi, heslo mi už nechcelo zobrat. No, protože to musí, být nov, to musí být asi nová adresa, tak se budeme muset domluvit na nové adrese Já Skypeové. urobím. Samozřejmě, ještě se domluvíme, pane Marčeku. Tak jo. Ano, zavolám, v neděli asi zavolám, ano. Dobře. Tak. Děkujeme. Hezky taky. Naschledanou. Tak vážení přátelé, já nevím, jestli jste to slyšeli, já jsem dal telefon k mikrofonu, abyste slyšeli, co si povídám. A vy samozřejmě na téma, který jsme teďka otevřel, jako náhradní pořád, tak samozřejmě můžete telefonovat, psát SMSky a telefonovat, na staré známé číslo do studia beta 7, 1, 720, 750. Já se ještě omlouvám s tím, že to nedošlo, protože že k tomu pořadu nedošlo, protože, jak sami víte, jste slyšeli, pan Marček se domníval, že když si kopírový telefon, takže to funguje všechno jako na tom starém, ale ono je vidět, že ne. Takže si budeme povídat tady spolu. Tak... Já jsem skončil u toho, u toho, um, u těch peněz, protože to je svinstvo non plus ultra. A teď se podíváme na další věc, ještě do té 8 hodiny, které jsem nemluvil ještě, ale už jsem to sice několikrát na, nastínil. Ale teď si představte, že jsem se to zvěděl, a samozřejmě se zahraničních alternativních zdrojů. všichni jistě víme, a vy taky jste se dočetli v našem mainstreamu, že Evropská komise a po bohužlivém jednání v uvozovkách Evropského parlamentu to většinou parlamentu schválili, mezi námi řečeno, byli pro toto zrušení výroby aut se spalovacími motory od roku 2035, tak i proto hlasovali poslanci Pirátů, KDU ČSL, ODS, zkrátka a dobře, kromě SPD a Kateřiny Konečné, tak skoro všichni. A co jsem se teď dozvěděl? Tak jsem si přečetl článek, že ještě zbývá jiskřička naděje. Toto je direktivum. 2035 a po roce 2035, to znamená 1. ledna 36, už tady nebude vyrobený jeden jediný automobil se spalovacím motorem. Jedno, jestli nafta nebo benzín. Nebude. Ale představte si, že budou výjimky. Budou výjimky, kdy se spalovací motory a budou montovat a vyrábět pro členy Evropské komise, pro vybrané poslance Evropského parlamentu, pro průmyslníky, bankéře, zkrátka pro lidi, kteří se starají o to, aby ty státy chodili, včetně vlád jednotlivých zemí. Takže oni, ty elektromobily, Nebudou muset mít, oni budou mít pořád spalovací motory. Já jsem se taky dočekal, že Norové, Švédové a Finové, a hlavně Norové, kteří jsou velmi progresivističtí, tak oni jsou teď. Většina z nich si nakupovala na jaře a v létě elektromobily. A teď jsou totálně, totálně zklamaní, překvapení a řekl bych frustrovaní z toho, že v Norsku, kde panují v velké mrazy, stejně tak v těch všech severských státech, takže najednou se jim snížil dojezd elektromobilů o více než polovinu, o 60%. A to tam psali ty lidé, ty norové, že ještě si tam netopí v těch autech, protože to žere, tento topení žere hodně proudu. O 60% se jim snížila dojezdová rychlost. To znamená, že tam, co měli spočítané, že dojedou na nabití, třeba do práce, tam si to nabijou a dojedou z práce domů, tak jim to nestačí. A druhá věc vážení, to je to, co jsem vám neřekl. Elektromobily mají podražit. Mají stát v té době, až se nebudou smět vyrábět spalovací, auta se spalovacími motory, tak mají stát dvojnásobně tolik, než stojí teď. To znamená okolo 3 milionů korun. No protože lidé střední a vůbec ne ta nižší sociální střída, skupina, nebudou mít peníze na to, aby si za 3 miliony korun kupovali auto, tak ty auta mít nebudou. A to je celý, celý den důvod, proč k tomu Evropská komise sáhla. Auto se spalovacím motorem dává člověku svobodu. Svobodu pohybu. Já se můžu sebrat a vím, že teď, když pojedu a budu mít peníze na, na hmoty pohoné, tak dojedu až do Portugalska třeba. Jo, to se někde přespím přes po cestě, ale dojedu tam, protože se natankuju. S elektromobilem si tam nedojedete. A i kdybyste dojeli, tak na něj mít nebudete. Teďka se můžou lidi smluvit, protože jsou tajnými službami sledované, sledované veškeré elektronické komunikační systémy. Skypem počínaje, naším vysíláním počínaje přes maily, přes SMSky, telefonní hovory, zkrátka úplně všechno, co jde přes elektroniku, tak je odposlouchávané. A tak to řeší lidi tak, že se nedomlouvají, ale zjednají si schůzku někde, dojedou si tam autem na nezávislé místo, utajené místo, nechají telefony doma a tam se můžou domlouvat třeba politické strany a já nevím, nějaká hnutí, která nechtějí být poslouchána, odposlouchávána. Toto všechno padne. Toto všechno padne. A to je z druhý důvod. Takže všechny tyhle ty řeči, Green Deal a já nevím, globální oteplování, všechno tohle to je vedené k, na, k společenského zřízení na uh, už ani ne snad feudalismu, feudalismu se ale na otrokářství. Protože jakmile zruší člověku svobodu pohybu a omezí ho jenom na to, kam dojede na kole nebo pěšky, tak je velmi lehce, lehké manipulovat ty davy lidí. Protože ne jim seberou očité svědectví. Já řeknu příklad. Když jsem ještě psal do tiskových novin, to se ještě prodávaly noviny tištěné, tak jsem jezdil autem, samozřejmě redakčním autem jsem jezdil na všechny významné události, které se přihodily. Tak jsem, jezdil, jsem přijel třeba na, na železniční neštěstí, pak jsem najezdil spoustu kilometrů, kde jsem dělal reportáže o těch povodních v roce 2010, nebo kdy to bylo, jak byla Praha pod vodou, tak jsem jezdil všude možně a dělal jsem z toho reportáže s dokumentárními fotkami do těch novin. Takže se to ti lidé druhý den, co jsem tam byl, tak druhý den to měli v novinách. I s těmi fotkami a byli, věděli to. No tohle bude všechno pryč, vážení přátelé. A to, že se nám tady, už se tady teď hovoří o tom, už jsou první o tu Overtonovy okna, o tom, že je nutné omezit, a to výrazně, možnost komunikace elektronickými sítěmi, těmi systémy. Oni je nezruší, to by bylo vokaté, ale stane se to, že vy budete chtít telefonem zavolat třeba na nějakého člověka z alternativy, kterým se nebudete chtít na něčem domluvit, na nějakým společným postupu, komuniké, já nevím na čem, a najednou se tam k němu nedovoláte. Nepůjde to. Budete mu napsat mail, ale ten mail se ztratí. Pošlete mu sms ale sms vám neodejde. Zavoláte mu po Skypeu. Skype fungovat nebude na určitých adresách. Toto všechno oni chtějí udělat. A protože by se lidé mohli sjíždět a setkávat, tak to zruší elektromobilitou, která bude jenom pro bohaté, ale pro ty nejdůležitější zůstanou elektro, de, de, automobily se spalovacím motorem. No, jak by to bylo? Si umíte představit? A další věc ještě. Představte si. E, víte o tom, že se každý rok dělá v Davosu ekonomické fórum, kde jezdí ti největší sičáci, jako je Gates, e, Suresh, e, zástupci Rothschildu, Rockefellerů a tyhle, ti, který s náma tady takhle mávají. Vážení přátelé, jestli pak víte, kolik se v Davosu za poslední v létě, za tu poslední schůzku, kolik se tam vystřídalo triskáčů? Tisíc. Téměř tisíc triskáčů. soukromých tryskáčů těle papalášů. Jeden soukromý přivez jeho samotného, pak tam přivez nějaký doprovod, diplomaty a tohle. Téměř tisíc letadel se tam během toho vystřídalo. Přičemž je naprosto zřejmé, že u toho proklamovaného Green Dealu a těch, tomu tažení proti autům se spalovacími motory, tak je naprosto jasné, že ta ty tryskáče dělají tolik uhlíkové stopy, co neudělají e, auta, ani kdyby se zbláznili, kdyby běželi 24 hodin denně. Takže tady vidíte, co to je všechno za svinstvo. Pani Lejnová, místo aby se nechala dovést nějakým luxusním autem 80 kilometrů od Bruselu na nějaké jednání, tak tam nelítla vrtulníkem. Ona tam lítla triskáčem. Ten triskáč ani nevystoupnul do vzduchu hodně. Ne. Ten letěl jenom kousek a zase přistával. Tak takhle to s námi koulejí. A ty vlády, které jsou. Instalované, slovenská, naše, bulharská, tam ne, Bulhaři se postavili a vyhnali je. A teď tam je vláda, která Evropské komisi a hlavně Spojeným státům leží v žaludku, protože ta, ta, ta vláda v Bulharsku je prorusky orientovaná, protože tvrdí, že bez ruských energií by Bulharsko zahynulo. No a protože ta pro americká, proevropská vláda tam nechala udělat americkou základnu, tak teďka bude problém, co s tím. Jo, to bude problém, co s tím. Ale ostatní státy, ty, ty, ty pro, proamerické, tak ty tam všichni mají dosazené, dosazené lidi. Tak toto všechno, a teďka to vemte všechno na ty peníze. Na jednu stranu se zavázal pan premiér Fiela a bylo to zase na tom Mnichovské konferenci, kde se dohodli tyhle ty zráci, že musí z, zvýšit dodávky zbrojných zařízení, z, takže se musí zvýšit do, na Ukrajinu, aby to Ukrajina vyhrála. Na to peníze jsou. Ale důchodcům sebrat zákonnou valorizaci, to je, vážení přátelé, zrůdnost, zločin proti lidskosti a kdyby tady panoval jen náznak demokracie, tak taková vláda by musela okamžitě padnout. Jenomže, a znova to na závěr první hodinky popakuju, zvolili jsme si v roce 2021 v parlamentních volbách to, co jsme si zvolili, zvolili jsme si jako voličstvo České republiky tuto pětikolku, a je mi jedno, jestli se tady říká, že to bylo podvodem Rycheckého. Ten podvod toho Rycheckého tady byl dostatečně brzo, aby se mohla alternativa udělat totéž. Mohla udělat dvě velké koalice a mohli je převálcovat. Neudělali to a splakali nad výdělkem. Tak vážení, přátelé, já se ještě jednou omlouvám za změnu dnešního pořadu protože jsem to netušil a teď si dáme čtvrtodinku přestávku no a potom už budeme se bavit jenom, jenom s vámi, protože tady mám šest dotazů nebo šest SMSek a ve čtvrt na devět budete moct i volat přímo do vysílání nejenom o těch tématech, která jsem hovořil, no tak já jsem důchodce, tak mě se to, to, to zví, to, ta valorizace týká bytostně tak se nedivte. Můžete volat potom ještě na devět, o čemkoliv, co se vám honí hlavou na telefon 731 720 756. A mám tady ještě úplně na závěr jeden vzkaz od pánu biskupu, protože mi dneska biskup Timotej, Timotej volal. A mám vám vyřídit veliké poděkování za, za zájem pořadu a za otázky, které jste tam kladli. Takže mi říkal pan biskup Timotej, abych poděkoval posluchačům Svobodného rádia. Takže to tímto činím. Tak vážení přátelé, ve 4 na 9 se opět uslyšíme a budeme si povídat už spolu, jako to bývá v každý pondělí. Mám po přestávce, vážení přátelé, už jsem tady zase pro vás, takže se mi snažil někdo o přestávce dovolat, to je brzo, až teďka se může volat na telefon, 731 720 756. A ještě jednu informaci, která teď jsem ji v přestávce získal. Na Slovensku už 40 tisíc lidí upozornilo státní orgány, že nebudou nastupovat v případě vysílání nebo mobilizace do vojenské služby. Slovensko to má jiné než my. Na Slovensku si může člověk to oznámit, že nepůjde do války dopředu. U nás ne. U nás to je tak, že až teprve to je vyhlášené, tak se musí ten člověk bránit tím, že odmítá nosit zbraň třeba z náboženských důvodů anebo z důvodu svědomí. Ale o tom si budeme povídat s bezpečnostním expertem, který to má v malíčku, s Janem Skalickým, kterého oslovím na příští týden právě kvůli tomu, protože to hodně, hodně hrozí. Tak já teď mu telefon, pak se k tomu ještě vrátím. Dobrý večer. Sedlák, dobrý večer. Ten někdo, kdo se vám o té přestávce pokoušel dovolat, jsem byl já. Aha. <laughs> A, a, chtěl jsem vám jenom říct, já jsem nechtěl jít ani do vysílání, že o, těm, o tom hlasování, o, těch, o zákazu těch aut se spalovacím motorem jste nemluvil pravdu. Jo? Protože ODS nehlasovalo pro, prohlasovali Piráti a plus Niedermayer. Všichni ostatní se buď zdrželi, nebo byli proti. A vy tím, že neříkáte pravdu, tak nahráváte těm, kteří vám nefandí. To jsem vám jenom chtěl říct. Já vám moc krát děkuju, že mi nefandíte. Nie, já jsem neřešlo, já vám, že vám ne, já, já jsem neřekl, vám, že, vám že vám. mě nechte domluvit. Já se vám do řeči no. taky neskákal, hluváte. No, Naschledanou. No. No. Tak. V Evropském parlamentu, na rozdíl od Českého parlamentu, když se člověk zdrží, tak je pro. Ten pán to neví. Tam říkal to tady už několikrát Ivan David, kterého taky chci oslovit, aby tady zase vystoupil tak se ho na to znova zeptám, že na rozdíl od českého parlamentu a všech parlamentů na světě, když se někdo zdrží v Evropském parlamentu, tak se počítá jeho hlas jako pro. To znamená, že jestli s tím někdo nesouhlasil, tak je musí hlasovat proti. Takže tenhle ten pán, který chtěl dělat chytrého, tak nic neví. Já miluju lidi, kteří kritizují, no miluju v uvozovkách, kritizují a nevědí o tom vůbec nic. Tak já se ještě vrátím k tomu, k tomu, k Vše, oni se dneska tady, nebo včera, měli vystoupení pan Řehka, náčelník generálního štábu a paní Černochová, ministrině války a oni tvrdili, že se žádná válka a vyslání českých vojáků neplánuje a že to je, že to je všechno jako nesmysl přičemž se všechna opatření, včetně souboru těch zákonů, o kterých jsem tady mluvil s Radkem Kotenem, tak se přijímají proto, aby to eventuálně bylo možné. Mluvím o té mobilizaci. Tak a tady se o, tom, o těch možnostech budeme bavit s odborníky. Tak, tak teďka SMS-ku. Dobře, že pane Kapale, já si myslím, že ten protiústavní stav nouze není kvůli důchodům. To za, zase tak nepospíchá. Zavedlo, zavedli to kvůli Ukrajině různé výjimky a mobilizační zákony. Přítomnost cizích vojsk a tak dále. rychlo, jak to USA požaduje. Pepa Sostravy. E, prosím vás, mimořádné zasedání 28. února si vládní pěti koalice svolala. pouze na novelu zákona o valorizaci důchodu. Takhle to říkali poslanci, kterým jsem se bavil. Když se svolává mimořádné zasedání sněmovny, tak se projednává pouze a jen jeden jediný zákon. Nic jiného. Takže ta legislativní nouze je opravdu kvůli těm důchodům, ale máte pravdu. Ono to je kvůli té Ukrajině, protože oni potřebují peníze na, dávky, na dodávky zbraní, které platíme. A nemají na to, no tak to vemou růchodcům. Takže tu souvislost to má, ale ta, ten, ten, tam to mimořádné zasedání 28. února se bude týkat pouze a jen tě, těch valorizace těch důchodů. Tak. Zdravím vás, Kapal. No. Česká vláda není pro Česká, jen pro info. V Německu rodinám přidala vláda 32 eur na dítě. To znamená 250 euro. Chce se mi z této vlády a těch jejich voličů zvracet, píše David Sostravy. Víte, pane Davide, co je největší tragédie? Že tady máme velké procento lidí, kteří s touto vládou nesouhlasí. Podle průzkumu, a to opakovaně tvrdí o Okamura, který má ty, ty svodky mu chodějí, tak maximálně 20% lidí vyjadřuje podporu této vlády, vládě a je to nejnižší podpora v Evropě. A ještě hůře na tom je premiér Fiala, který, když se dělal ten výzkum té oblíbenosti, tak se umístil úplně na spodku všech evropských politiků. A přesto naši voliči a naše strany Opoziční strany nedokázali zareagovat tak, jako zareagovala Pětikolka, že si tam udělali troj, ten trojspolek nebo spolu, ono se to jmenuje spolu a Pirátostan, a z, ty, ostatní to nedokázali udělat, nedokázali zareagovat, a proto spadlo do chrstánu té Pětikolce přes milion hlasů. je to A my to všichni odneseme spolu s těmi, kteří tu pěti koalici volili. To je na tom největší tragédie. Tak. Jo a ještě se vrátím k tomu pánovi, že já co vím, tak proti hlasoval Ivan David a Kateřina Konečná. Nevím, jak hlasoval generál Blaško, to jsem nezjistil, nebo nezjišťoval. Jo, ale znova opakuju, a až tady bude Ivan David, tak se ho na to zeptám, že platí v Evropském parlamentu naprosto opačný přístup, jako ve všech parlamentech, že když se někdo zdrží, tak u nás platí, že když se někdo zdrží, tak v podstatě není pro ten navrhovaný zákon. V Evropském parlamentu, kdo se zdrží, tak je pro ten navrhovaný zákon. Takže je to jenom alibismus že se ti lidé zdrželi, protože tohle to oni dobře vědí. Tak, další SMS. -ká. Dobrý večer, pane Vladimíre, co říkáte na vyhlášení nouzového stavu paní Adamovou? Vláda zase lhala o tom, že zákon o nouzovém stavu nebude zneužívat. Pěkný zbytek večera i po posluchačům přeje Mirek Paněk. Pane Mirku, já jsem o tom neslyšel, že by byl vyhlášený nouzový stav nějaký. Já jsem slyšel o tom, a vím o tom, že se vláda snaží prosadit novelu zákona o valorizaci důchodu ve stavu legislativní nouze. Ten nouzový zákon, tak ten byl na tu pandemii. A ten zákon umožňoval omezovat lidskou svobodu, omezovat v podstatě zrušit některé články základní listiny lidských práv a svobod a naší ústavy, třeba právo schromažďovací, právo volného pohybu, a nařizoval úplně nesmyslně nosit ty roušky. Jo, naprosto nesmyslné. A takový stav vyhlášen nebyl, a jsem to nikde nečetl a sleduju každý den velmi pozorně, takže tady se jedná o tu legislativní nouzi. A já jsem moc a moc zvědav, jak se k tomu postaví ústavní soud. A tam to je trošičku jiné. Ústavní soud nemůže zasáhnout dřív, než ten zákon vejde v platnost. To znamená, že poslanci SPD podali žádost k ústavnímu soudu, aby proskoumal důvodnost, důvodnost vyhlášení stavu legislativní nouze. Znova opakuju, nejedná se o předmět toho zákona, ale o způsob toho vyhlášení toho legislativní nouze. Tak jestli jste měl na mysli toto, tak je to svinstvo od pekare a nejenom od celé pěti koalice, samozřejmě. Protože ta si, ta si ze zákonů zůstavit si udělala normální hada na podlahu a dělají si, co chtějí, právě protože vidí, že mají 108. A oni už, už mají dneska 109, protože jeden poslanec ano, odešel z toho klubu, ano, a já jsem přesvědčený o tom, že se přidá hlasováním právě k té, té o 108 se té koalici. No ale nechám se překvapit, třeba ne. Takže ten stav legislativní nouze, oni toho neříkali moc, já jsem neslyšel o tom, že to nebudou zneužívat. Jo, takže já jsem zvědav, jak to, jak to ten lichycky rozhodne. Oni si to na tom zasedání 28. února prohlasují, protože to není ústavní zákon, tak jim stačí 101, mají 108, takže to je bez problémů. A navíc to je zákon, který není ani 101 potřeba, protože mám dojem, že tento zákon je schválen většinou přítomných poslanců v sále. Jo, to jsou to rozdělení některé ty, ty, ty normy a ty zákony, takže, ale i tak by tam byli všichni, aby to prohlasovali. A teprve potom nastane ten institut ústavního soudu po přijetí tohoto zákona na noveli zákona o valorizacích důchodů, tak teprve potom může rozhodnout, že ten neslav legislativní nouze byl anebo nebyl oprávněný. A je tady ještě jeden problém. Ta novela zákona, a to já nej, nej, nejsem si jistý, jestli to tak je, ale ta novela zákona mám takový dojem, že to snížení té valorizace by neplatilo pouze pro tento rok, ale platilo by tím zákonem, tou novelou na pořád, že by nám v každou valorizaci dávali méně peněz. Znova říkám, možná, že ten zákon se bude týkat jenom letošního. Roku 2023, to nevím, musím se na to zeptat. A mám obavy, že to bude platit i do budoucna. Tak, dáme, jdeme na další sms -ku. Dobrý den, asi znáte toho pána z první, co uvádí Auto Show Foter na Tripu, a ten má na YouTube x vidění, videí, kde vysvětluje, že automobilky by stihly do roku 35 vyrábět elektroauta tak nemusí nastavit celý řetězec logistiky už v roce 2002. Tak musí nastavit celý řetězec logistiky už v roce 2025. To znamená přestavět továrny, najmout lidi, vyhodit lidi a tak dále. Pokud to automobilky udělají, tak návrat ke spalovacím motoru by byl těžký, protože celý řetězec výroby spalovacích motorů Spalovacích motorů do Alby byl rozbitý, píše Jiří. Víte, pane, že já mám takový obaví, že se vůbec v Evropské komisi neuvažuje o tom, že by se povolila o někdy v budoucnu, pokud se to nerozpadne, tato Evropská unie v této podobě, tak že by se někdy vrátili potom v roce 1935 opět k výrobě spalovacích motorů. Já doufám, že do té doby. Ta Evropská unie skončí, protože to je to, co tady vyvádí. Tak to je konec Evropy, to je zničení Evropy. Já jsem se dočetl, že jenom v automobilním průmyslu a v subdodavatelích se jedná o milion lidí. A druhá, druhá věc je, že automobilka Volkswagen přestala vyrábět elektromobily, protože jich má na skladu tolik a neprodávají se. Takže pozastavili zatím výrobu těch elektromobilů. A na druhou stranu Volkswagen oznámil, že vyvinul naprosto nový druh motoru, naftového motoru, který v podstatě nevyrábí žádné splodiny. Je tak čistý jako elektromobil. Jenom s tím rozdílem, že ten vejfuk, tenhle ten motor má, to auto má, u, u, vejfuk má u auta a ne v komínech elektráren. Tak. Dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, vážený pane kapele. Včera jsem to nestihl se dovolat nakonec pořadu pana, pánu biskupu, tak tímto je taky pozdravuji a obětuji poděkování pana biskupa Timoteje. A uh, pane Kapale, já si myslím, že to nemá dlouhý trvání, uh, ta Evropská unie. Kež A byste měl pravdu. Myslím si, myslím si že to nepřežije. Jo? Já vám ji tak maximálně, teď jsme v roce 2023, tak těch sedm let maximálně, si myslím, jo, do toho roku 30. No. Ale uh, ona k tomu přispěje teď ta válka na té Ukrajině. A Putin už to řekl teď jasně na té konferenci e, v pondělí, jo, jí měl, myslím. E, tak to už řekl tam jasně tomu západu, že už prostě e, oni pustili, vypustili toho Gina z té láhve a oni, on, on už couvat nebudou. Jo, takže... Oni nemůžou, oni už nemůžou souvat, protože kdyby souvali... Couny... Nemůžou a západu se nedá věřit, jo? tam to řekl jasně. Jo, že všechno, uh, Líbie, Sýrie, tohle uh, uh, všechno tam vyjmenoval uh, a nic se nedělo. Jo, a uh, teď už jsou za na jejich hranicích, jo, mm -hmm. takže oni už nemají ani jako jinou možnost, než se bránit. Jo, no, takže... přesně tak, protože kdyby, to, kdyby teďka tu válku chtěli nějakým způsobem skončit tak by to byl konec Ruské federace, totálně by je roztrhali na kusy a, a vydrancovali tak, jako vydrancovali třeba nás. Jo, protože nám už tady ano, nepatří ani ani voda, ani, ani, ani lesy, skoro nic. No, akorát ty baráky, o kterých brzo přijdeme. Přesně tak. Je to jenom velký připravit. Ano, díky nečinnosti. Nečinnosti lidí a pořád na to koukají a myslí si, že se jich to netýká poznají velmi brzo. Ano, velmi poznají, brzo. poznají to brzo, ano, přesně tak. Vážený pane kapele, ještě se chci omluvit, já tam asi tentokrát nedorazím, ale nezáleží na jednom člověku, mm -hmm. jakoby nám ne, protože já jsem tam byl uh, minule, mm -hmm. uh, takže tak. teď zase nějak nevycházím finančně a opravdu se tam nedostanu. Jasně, jasně, Pepo. A... Ono to taky je hodně brzo, už to zasedání toho soudu už začíná v 9 hodin ráno je to od říčka za týden. to, to nejde, to, to mě, mě to, ten spoj mi vychází, musel bych jet ráno v těch 5.40, no, 5.45 a, a byl Pepo, bych sám, jako byl jste tam posledně no a já vám za to děkuju. Já děkuju vám, vážený pane Kapale, já jsem tam nebyl vlastně kvůli vám, ale kvůli té spravedlnosti, a teda nespravedlnosti, co se tady děje. Jo, a opravdu, Tady není odvolání, obyčejný člověk už dneska... Podívejte se, jste to tam zmiňoval, cenzura, tohle, jak, mm -hmm. jakým, jak to oni utahují. Mm. Teď tenhle ten stav, ty nouzy, jo, proč ho asi chtějí? Protože zase za zády tam budou prostě spát, rychle potají nějaký prostě smlouvy, budou to podepisovat jenom na běžícím páse. A pak za, na jaře na to budeme koukat všichni. Co se vlastně stalo, ale už bude pozdě. No, jo? my už máme dojednanou no, smlouvu, Pepo. Už je dojednaná smlouva se Spojenými státy s armádou, vědka. jo, a čeká se jenom na její oficiální ratifikace a na podpis. A co to znamená? Je to bilaterální smlouva, mimo. Ano, Slováci už ji mají. Ano, Slováci už ji mají a už tam mají taky, už tam mají taky dvě americké základny v těch letištích někde. Jo? A to též čeká u nás, protože jsem dostal maila ten týden o tom, že v Ostravě v Mošnově protestují lidi, protože už se tam dělají přípravné práce na, na to, že tam vznikne americké vojenské letiště. Jo? Právě na základě této bilaterální smlouvy mezi Českou republikou a Spojenými státy. A je to o to zrůdnější. Že oba dva státy jsou členové NATO, a jenomže to členství v NATO jim nedává právo tady u nás bez našeho souhlasu udělat ty základny. Viděli, co chtěli udělat v těch brdech, jak se tady zvednul velká vlna odporu, že to vzdali, no ale teďka mají, teďka mají vládu, která jim jde na ruku, která je poslouchá na, na, na slovo jako Pejsek. Takže ta smlouva už Ale je. Takže máme hlavně generála a máme tam pana Koláře, který je jeho nejlepší kamarád, Aha. a je to právě zbraňový uh, lobbyista, že jo, za americký uh, hmm. přes zbraňové systémy nebo prostě no. přes zbraňové lobby. Jo. No, no, proto tak. taky oni chtějí, američani, a, a, a na to, že by se mělo, my už teďka platíme eh, 2% z HDP na zbrojení. A hmm. oni to chtějí zvednout Víte, to bude, ještě, ano. přičemž Německo řeklo, že ty mají asi 1,4% a že na 2% do roku 2035 nebudou mít peníze, aby to takhle zvedli. Jo? Ale my ano. My jsme tak bohatí, že my tohle to všechno budeme platit a právě proto musíme okrádat důchodce a matky, matky na tom výchovným. No, ještě jsem se zapomněl na ty F-35, že jo? Protože no, samozřejmě, to, ano, ano. Ono to vychází právě na tu, toho důchodu, co vemu, důchodcům, tak to dají vlastně na stíhačky. Hmm. Jo, takže. Je to, je to svinstono, co tady dělají. Ale je to naše vina, pane Pepo. Je to naše vina. My Určitě. jsme se to jako vodiči tohleto dovolili. A teďka už jsem přesvědčený stoprocentně, že projdou jim korespondenční hlasování u voleb, v příštích parlamentních voleb, a tam už není šance to otočit. Tam už si to oni udělají tak, jak potřebují. Proto to chtějí prostě prosadit. Jo? Ale tak my už tady bojujeme kolik let, že jo? A když jsem tam tenkrát v roce 2018 v práci říkal, že se ženeme do války, že prostě bude válka, tak se mi tam všichni smáli a tohle a podívejte se, jo, Bylo pár let a, a už vyhrožují mobilizací. Takže... No ale oni právě znova říkám, dneska jsem četl, že náčení generálního štábu Řehka paní ministrině války Černochová prohlásili, že ty opatření, které tady dělají, ty mobilizační změny a takovéhle věci, například, že se při mobilizaci zkrátila lhůta na dostavení se na určené místo těm, co jsou mobilizovaný, ze 30 mm -hmm. dnů na 3 dny. Jo, tak tohle to přesně, no. přesně bylo před druhou světovou válkou, že se to zkracovalo. Tak oni přesto říkají, že není pravda, že bychom se chystali do války. Já si myslím, že... Lež, lež, lež. Jestli Vyč, někdo když se... všechno pro to, aby jsme do té války šli, když ano, se podíváme že jo, tady Rakušan vyvěšuje tady Putina v pytli no. a takovýhle věci a, a, nic se neděje, jo. Všechno prochází těma soudama a, a prostě, že to je v pořádku, teď jsme do toho a takovýhle ty věci. Když to tady je úplně anarchie, Kocourkov a všechno dohromady. No, Kocourkov no. tady je jak vyšitej. Dělají si, co chtějí. No. Co chtějí. My jsme ano. tady nadávali před 90. rokem na vládu jedné strany a teďka máme eh, nad vládu jedné pětikolky. Je to to tež. Dělají si, co chtějí, bez ohledu na platný zákony, platnou ústavu. Dělají si, co chtějí. Jak říkal Karel Kryl, demokratura. Ano. Není to demokracie, ale de demokratura. Vážený pane Kapole. Eh, Loučím se, pozdravuji ještě diváky a posluch, diváky, posluchače Svobodného rádia a přeji všem pevného ducha a silné zdraví. Přesně ne, tak. Nevydrát, no, ale... Dobr <hým> no, dobrou no. noc. Tak jenom tady jsem četl o přestávce na, našem, na našich stránkách dotaz, tak když se jedná o další stání toho našeho případu, tak jedná se o to, že to bude příští pátek 3. března od 9 hodin na e, Soudu pro Prahu 7 a 1, ovocný trh 14 od 9 hodin ráno ve druhém patře v sálu číslo 201. Tak to je jenom otázka na, odpo, na, na dotaz. na, na dotaz. Tak a tady k panu Jiřímu. Ano, <coughs> toho pána z té neznám. Já se na televizi nedívám, takže já ho neznám. Já jedině co čtu, tak to čtu na internetu tu garáž a tady ty věci okolo toho automobilismu. A je to naprosto, naprosto pravda, protože jestli si pamatujete, když se nabíhala nová výroba nového typu auta, tak příprava mladé Boleslavy trvala skoro dva roky, protože se musí udělat nové stroje, jinak naprogramovat všechno a tohle, to. Takže tady, Hold, to vypadá s tím automobilismem tak, jak si to naplánovali. Pokud by se stalo to, že by ta Evropská unie se rozpadla, že by to nějakým způsobem padlo, tak jsem přesvědčený, že ty automobilky by velice rychle, protože se mi na o peníze, co si budeme povídat, teď jsme v kapitalismu, že by velice rychle tu výrobu těch spalovacích motorů do těch aut obnovili. Ale byl by to problém, to máte pravdu. Tak jdu dál. Dobrý večer, pochybuji, že by soudru generál Pavel, chudák, co musí jezdit pro levné potraviny do Polska, dával nějaký svůj příjem na charitu. A dovolte mi doporučit posluchačům necenzurovaný projev Vladimira Putina s českým překladem na YouTube kanále Český list. Není to jen o Ukrajině, ale také o hospodářství Ruské federace, školství, průmyslu a tak dále. Tak budeme muset jednou obnovovat Českou republiku, až se zbavíme té pakáže, píše Jirka Spardubic. Víte, pane Jiří, kež byste měl pravdu, ale. Vemte si jenom, co za těch 33 let bylo spácháno zvěrstev, o co všechno jsme přišli. A vemte si jenom, že my jsme museli platit jako Česká republika. Stálo nás to velké množství našeho zlatého pokladu po druhé světové válce. Tak jsme museli platit po znárodnění podniků v 48. roce americkým Akcionářům a společnostem, které tady vlastnili z doby první republiky, tady řadu fabrik, tak jsme jim museli platit odstupné i za těm akcionářům za ušlý zisky a tak dále. A teď si představte, kdybychom začali tady obnovovat Českou republiku, tak kolik tady existuje smluv těch korporací, které nám tady si pronajali spoustu orné půdy, pronajali nebo mají vlastní, ve vlastnictví fabriky a já nevím všechno. Kolik by nás to stálo a jak dlouho by to trvalo, než bychom to dokázali obnovit a aby to bylo zase naše. Já si to nedokážu představit. A já se, abych se vám přiznal, tak já jsem pomalu přesvědčen o tom, že budu mít co dělat, abych se dožil doby, kdy se Evropská unie v téhle podobě rozpadne. Protože si myslím, že to budou přitahovat, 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 aby znepříjemnili všem, kdo by chtěli odejít nebo to rozložit, z život tak, že, že to radši vzdají. Podívejte se, jak dlouho to trvalo silně ekonomicky silné Velké Británii, než se toho zbavili. Tak... Jo, a jinak já ještě takovou malou informaci. Já jsem viděl dneska jsem viděl video z Polska, kde už i Poláci začínají mít strach z toho, že tam bude mobilizace, a začínají tam odmítat, jak tam bylo napsáno na, té, na, to, na těch plakátech, na těch transparentech. Odmítáme tady vytvořit banderstát. Takže už i Poláci začínají mít obavy a začínají protestovat proti eventuální možnosti, že by polská vláda vrhla do války na Ukrajině. A ty k tomu mají hodně blízko Poláci, protože ty nemůžou zapomenout na Velkopolsko a do dneška tvrdí, že Lvov patří jim a celá Halič patří jim. Těm by se tam hrozně moc Tak jdeme dál. Dobře, pane Kapalé. Dřív jsem měl pocit, dneska už tomu pevně věřím, že nás chtějí zatáhnout do války s Ruskem, aby to měli na co svést a svedou svoji vlasti zrádnou politiku nařízenou západem. Protože oni přece musí vědět, že konají jak kolaboranti a že jim to jen tak nemůže projít. Jestli se to v březnu nepovede, tak je s námi ámen a to nechci malovat čerta na zeď. Ale já to tak cítím díky váš věrný posluchač Jiří Šmajl Podrad. Já bych si moc přál, aby na ten Václavák toho 11. března eh, přišlo zase aspoň 120, 130, 150 tisíc lidí, aby ukázali týhle vládě mění národa. Eh, na rozdíl od září eh, prej má být eh, březen nejchladnějším obdobím této zimy tak nás strašejí paní Dagmar Honsová na novinkách. Já si pamatuju, že už takhle strašili od listopadu, že má být studený listopad, prosinec, leden, únor a nebylo nic. Takže uvidím, jaký ten březem bude. Ale faktem je, že když je teplo, jako bylo toho 3. září a 28. září, takže ti lidé tam spíš přijdou, než kdyby byl nějaký mráz, nebo déšť, nebo něco takového. Ale přál bych si, aby tam bylo hodně lidí. Jdeme dál. Pane kapele, já vím, že se bude jednat kvůli valorizaci důchodu, jenže stav legislativní nouze bude platný až asi do 20. března. Do té doby mají určité jiné plány, jen valorizace v tom podle mne nebude píše Pepa. To by museli svolat další mimořádnou schůzi, která nemusí být svolána pouze ve stavu legislativní nouze. Protože když je podepsáno asi, asi 60 poslanců, chce svolat mimořádnou schůzi, taky svolá. Ale ta sněmovna má úplně jiný režim, než když je to stav legislativní nouze. Já jsem taky přesvědčený a obávám se, aby tam do toho nedali nějaký přílepek. Podívejme se jenom na ten zákon, který SPD tvrdila, že to chce vrátit k přepracování a okamžitě i, Dě i děs napsal, že jsou proti že jsou proti tomu, aby se zvýšily tresty za převaděče ilegálních migrantů. Ale Ono tam bylo mnoho dalších věcí. Jedna dobrá věc byla tato, ale pak tam bylo, mluvil o tom Radek Koten tady u mě v rádiu, a potom měli tiskou konferenci, nebo to měl Tomio na, na YouTube znova druhý den, takže oni tam měli ještě mnohem horší věci, které jsou negativní. A proto SPD proto nehlasovala, jak živě, a nehlasovala proti tomu, zvýšení trestu převaděčům, ale doporučila, aby, protože to bylo v prvním čtení, to ministerstvo vnitra přepracovalo tak, aby to odpovídalo tomu, čemu to má odpovídat. A navíc ten novinář z toho IDESu tam napsal lež jako věž, že SPD hlasovalo proti tomu, aby se zvýšila tresty těm převaděčům ilegálních migrantů přičemž se jednalo o první čtení ve sněmovně. A podle každé, kdo se zajímá trochu o politiku, tak ví, že se hlasuje až ve třetím čtení. Prvním a druhém čtení se o konečném návrhu zákona nehlasuje, protože lze podávat ve druhém čtení pozměňovací návrhy. Takže tuplovaná lež od toho novináře v jíděsu. Tak dobrý večer, pane Kapale. Nevím, zvýšené ceny toaletního papíru, jestli to je náhoda nebo má to spojito se zbrojením, a to proto, že při výrobě výbušní je potřeba celulóza. Ohledně aut nově prodaných z Euro 7 bude možnost auto na dálku vypnout, to máš z vysočiny. No ano, proto taky se proti té normě EU 7 řada států vehementně brání právě proto že oni by těm lidem, kteří by nebyli pohodlní, to auto vypnuli a ono by nejelo. A jinak, co se týče zdražení toho, toho toaletního papíru, tak to vím naprosto přesně, protože jsem se o to zajímal a dočetl jsem se, že toaletní papír se vyrábí kvůli vysokému, vysokému obsahu celulózy z březového dřeva. 90% březového dřeva na výrobu toaletního papíru Česká republika dovážela z ruské federace. Jak známo, v Rusku je hrozně moc bříz, jsou tam celé březové lesy. Známe to z obrazu, z obrazu třeba repina A protože jsou sankce, tak rusové nám přestali tu, to řezivo nebo ty stromy, tu břízu dodávat. A rázem je teď nedostatek té dřevní hmoty, březové dřevní hmoty kvůli celulózi. kvůli výrobě té celulózy, kvůli tomu, tomu toaletnímu papíru. Protože ten je úplně jiný složení, než je třeba papír do knih, nebo do sešitu, nebo, nebo balící, nebo jiný papír, jiný druhý papíru. Takže na druhou stranu je při, při výrobě výbušniny potřeba taky hodně, hodně celulózy. A tak se obávám, že a tohle to všechno vážení věděli při covidu američani a angličani, jestli si pamatujete, co první skupovali, když začalo šílenství covidové. Skupovali toaletní papír, takže nebyl. Oni ho všechen skoupili do zásoby. A nás čeká nejenom zdražování, ale i nedostatek toaletního papíru, protože nesmíme kvůli sankcím dovážet z Ruska, z Ruska březové dříví. Tak další dotaz. Dobrý večer, pane Kapale. Chtěla bych se zeptat, zda elektromobily plánují jen v Evropě nebo i jinde, a jestli ano, jak moc spěchají. Dál jsem slyšela někde, že Ukrajinci u nás chtějí setrvat ještě jeden rok, protože potom mají po časové lhůtě pobytu u nás nějaké další sociální výhody, ale nestíhla jsem, jaké Zdravím všechny Emma. Eh, tak, co se týče těch elektromobilů, tak elektromobily se vyrábějí všude po světě. Naprosto všude. Vyrábí je Čína, eh, vyrábějí se Japonsku, <kly> všude na světě. Jenomže státy, mimo anglosaské státy, teda mimo Commonwealth a Evropu, včetně Spojených států a Kanady, neuvažují o tom, že stoprocentně zruší výrobu spalovacích motorů nebo aut se spalovacími motory. To je čistě evropská záležitost. Například Japonci, Teď vyvíjejí nebo vyvinuli a k nám se bohužel zatím nedodává, ale budou dodávat jinám do světa ty nový Mazdy CX60 s šestivácovým motorem a jsou to ty plug-in hybridní auta. Já jsem zásadně proti elektromobilům, ale ta hybridní auta já vidím jako řekl bych, výhodná. Protože třeba u té CX60 tam je ta doplňující baterie, která vydrží zhruba 60 km. A když jsem si četl recenze a názory lidí, kteří to mají, tak ty říkali, tam třeba psal člověk, že on jezdí do, každý den do práce, do Prahy a jezdí asi 35 kilometrů takže on tam jede čistě na elektriku, tam si ty, v tom zaměstnání si to spíchne do té nabíječky a než jede domů, tak se mu to dobije a on jede domů zase na elektriku, takže říká, že vůbec mu neubejvá benzín, že v podstatě netankuje benzín. Takže samozřejmě ta cena energie elektrické je dneska tak vysoká, že to zadarmo taky není, ale je to... Je, je to dobrá, dobrá věc tohleto, to s tím souhlasím. S tím, že tyhle ty plug hybridy, když ujedou na, to, na ten elektromotor těch 55-60 km, samozřejmě teď v zimě, když si tam topí ty lidi, tak ujedou o něco míň, asi o 5 km nebo 6, tak se to automaticky přepne a ty lidi jedou na benzín. Takže tyhle ty plug auta, když jedou po dálnici, ty hybridy, tak nezdržují provoz, protože se jim to přepne na ten, na ten benzín no a oni mohou jít normálně rychle, jako jezdí ostatní. Když to elektromobily teďka v zimě je poznáte podle toho, rozdíl mezi pluginem, hybridem a čistým elektromotorem poznáte podle toho, že ten plugin jede normálně po té dálnici. Když mu dojde elektrikárno, tak jede na benzín. Ale ty elektromobily, ty jezdějí 110, protože čím rychlejší než 110, tak mají neuvěřitelný nárůst odběru energie a hlavně jezdějí tam na balení jako pumpy, protože si netopí. Tím topením jim totiž ubývá elektřina hrozně rychle. Takže tému dotazu nikde na světě se neuvažuje o tom, že by se totálně zrušili spalovací motory. Jenom v Evropě. Tak máme další a bude to poslední dotaz, protože nám e, končí čas. Je to smutné, ale tato bezcharakterní individua vygeneroval polistoporový vývoj. Ale k 11.3., když jsem u ABJ poslouchal pana Reichla, tak se zase svým způsobem vymezil proti SPD i panu Vrábelovi. Takže pokud se opravdu všichni nedají dohromady, tak je to na nic. Ostatně kdo jiný než parlamentu tvrdě pracující opozice by se <hým> měla zúčastnit takové demonstrace. Buď všichni, nebo to zase ztrácí smysl. To vymezování není dobrá věc. Přesto to podporují. Co na to říkáte Marian Káze Severní Moravy? Tak já, když jsem se domluvil s panem Reichlem na tom pořadu u nás, tak já jsem mu říkal, ne, jiné v rádiu, ale soukromě před tím pořadem, že jsem měl výhrady proti tomu, že vystupoval proti SPD, že na rozdíl od, od těch, kteří se chtějí spojovat, on to chce rozdělovat. On mi říkal, že už mají nějakou dohodu a že tedy útočit na SPD nebudou zájemně, že se nebudou napadat. Takže nevím, od kdy teda jste to slyšel, ale to, že se vymezoval proti panu Vrábelovi, je také nesmysl. Já bych pana Vrábela chtěl oslovit, aby tady u mě vystoupil právě proto, že i když mám jak vůči panu Rejchlovi nějaké výhrady, mám výhrady i proti panu Vrábelovi, tak přesto v rámci toho, že Svobodné rádio chce spojovat, ne rozdělovat, tak ho pozvat do rádia i pana Vrábela. To tež platí o eh, předsedovi dělnické strany, který tady vystupuje, to tež platí i pon, o, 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 o Josefu Skálovi, i když já jako KSČ nikdy nemusela, nemusím, tak Josef Skála je výjimka, hmm, takže je to proto, že se snažíme ty strany spojovat. Takže naprosto nechápu tohle. Stačí, pane Mariane, že se pustil do války s SPD Babiš. A já vám řeknu, proč úplně na závěr. Protože už počítá na příští volby a chtěl by dehonestovat SPD natolik, aby si lidi. Řekli, tak jediná skutečná opozice je tady jenom ano, tak je budeme volit, aby měl co nejvíc hlasů. Je to nesmysl. Andrej, Babiš je oligarcha. Má v západní Evropě, v Německu, má ohromnou fabriku na, na umělá hnojiva. Pokud by se proti Evropské komisi, Evropské unii postavil, tak ho ty západní banky u kterých je zadlužený na výstavbu té fabriky, která stála miliardu 200 milionů, dvěst, miliardu 200 milionů euro, tak by ho totálně zničili. Tak domnívat se, že ano, je pro česká strana je iluzorní. Já jsem doporučoval v prezidentských volbách volit Andreje Babiše a sám jsem ho jel volit, Sám jsem jel, opravdu jsem jel těch 75 kilometrů volit, protože musím volit tam, kde mám bydliště, protože to je o něco menší nebezpečí než velmi nebezpečný válečný štvář Pavel. A jestli ty volby byly spravedlivé nebo zmanipulované, nejsem schopen ani jedno, ani druhé doložit nebo vyvrátit. Bylo to podivné. Asi tak. Vážení přátelé, já se s vámi loučím, máme 9. hodinu, takže předám vysílání do studia Kladná, které bude mít pořad s Janou England, Hruškovou, takže já tady teďka píšu Martinu Dukátovi, že vypínám vysílání, nebudu dávat ani písničku, když jsem chtěl vzít i tu otázku poslední, a já se s vámi loučím a ještě jednou se omlouvám, že nebyl plánovaný pořad s panem Marčekem, ale bylo to, bylo to kvůli tomu, že neumí nakládat s novým telefonem, takže se to snad do příštího týdne naučí. Ode mě je to všechno a přeji dobrou noc.